Kamo, teď hrál fotbal. Tady soused přišla. A jí vynadala, proč hrajeme fotbal. Našel za barák. Teď. Já říkám, ona tam našla. Říkala, proč jsi venku sám? A já říkám, mě 8. A já říkám, mě 9. Protože, nevím, protože 9. Protože lidi chodí tam pak já vzal, měl zbraň a já mám vzal. Víte, pít. A já nesprostej. Já jsem za mámou, já jdu domů, ona zase nakope. Drzej. Já ani nebudu drzej. Víš, já řekl, co to si. Hele, i co udělal, podělával, co já kopám, tak já šel ven. Chodím na fotbal, no. A ona, mě to nezajímá, tak běž někam tam, tady jsou děti, ty si chodí, tady si prostě hraješ. To není fotbaliště. Ale já říkám, nic. A já vzal klíče, odtíkal, vzal míč, no, to je všechno, ale to vidět triky, tak jo. Já uvidíte, ale neříkej, to má být, musí. Tady to ještě neumím, protože nevím, nevíš. Ona už kopá. Kamo, už nebudu hrát. Kamo, víš, že jsem sousedem, mám to. Je to kluk starý. Fuj, je to hnusný. Prostě víte, řekněte do komentáře, kdo taky o soused vynadal hraje fotbal, do komentáře, jo? Čau. Druhý video.